Dobré ráno, dámy a pánové. Dobré ráno. Ráda bych vás přivítala na konferenci s lehce návodným názvem Má mozek ještě šanci a čemu můžeme věřit? Já si myslím, že ta otázka se musí položit trošičku jinak. Buď to si pokládáme obecně jako lidstvo, anebo osobně. Kdybych já se dnes ráno zeptal svého mozku, jestli má šanci, znám odpověď. Ale teď se budeme ptát, řekl bych obecně, možná i celosvětově, jestli má mozek v tom neuvěřitelně dynamickém vývoji umělé inteligence, jestli má ještě šanci. Pro mě je otázka, jestli můžeme věřit tomu, co vidíme a slyšíme, vlastně takovým splněným snem někoho, kdo vystudoval filozofii. To je na rozdíl od většiny z vás něco velmi nepraktického. A teď se ukazuje, že ten filozofický náhled na věc, který vždycky zpochybňoval realitu, je najednou velmi praktický. A navíc od konce roku 2022, kdy se spolu s chatem GPT umělá inteligence dostala najednou do hledáčku široké veřejnosti a nejenom několika odborníků, je skutečně tohle období, kdy filozofové, kteří se zabývají technologií, mají, dá se říct, žně. Slyšíte z úst technooptimistky? Já si dovolím oponovat mým techno-pesimistickým pohledem. To nadšení z ChatGPT, BART a další systémy s umělou inteligencí bohužel některým lidem, kteří nemají tu přirozenou, dávají pocit, že tím, že používají umělou inteligenci, tak se stávají inteligentními. S čím já úplně nesouhlasím. Jak vidíte, už jsme si rozdělili role. Je jasné, kdo je tady technooptimista a kdo pesimista a uvidí se, kdo z nás má pravdu. Teď ale předáme slovo organizátorům nebo zástupcům organizátorů a partnerů této konference. Jako první přichází pan Tomáš Vejlupek, prezident a zakladatel firmy Tovek.